Nezůstane z tebe nic než pověsti a slova napsaná na kameni. Ale i těm budou rozumět tví vykladači tak málo, jako tvému náboženství. Hieroglyfy se tehdy stanou jen obrázky. A svět bude marně hledat vysvětlení pro tajemné symboly tvé mudrosti. Tato slova nenapsal žádný z moderních autorů, objevili jsme je v jednom ze slavných spisů pozdní antiky. Starověkému Egyptu nebylo a není snadné porozumět. Těch tisíce let mimořádně vyspělé civilizace nelze pochopit během několika málo generací, které nás dělí od rozluštění hieroglyfů. Proto tolikrát uslyšíte slova jako pravděpodobně, možná, domníváme se, hledáme. Ostatně i v tom je kouzlo Egyptu. Je ráno. Vesnice Abu Sír se teprve probouzí k životu. Kolikrát právě tudy projížděli čeští egyptologové na archeologické pracoviště v okolí Abu Sírských pyramid. Je to jejich tradiční místo, schválené již před mnoha lety příslušnými egyptskými úřady pro tehdy rodící se Československý egyptologický ústav Univerzity Karlovy. Vybrané zakladateli moderní české egyptologie po podrobných konzultacích se světově uznávaným odborníkem, profesorem univerzity v Oxfordu Jaroslavem Černým. Abu Sír, ležící jihozápadně pár desítek kilometrů od Káhiry, je nesporně místem starobylým. Dokonce je zmíněn již v antické literatuře. Jeho název Abu Sír je arabskou verzí řeckého místního jména Busiris, ve kterém se skrývá původní egyptské Per Usire, čili místa uctívání Usira, vládce říše mrtvých. A to už se blížíme k pyramidám v Abu Síru. Toto byla kdysi přístavní rampa údolního chrámu, který představoval monumentální vstupní bránu do pyramidového komplexu faraona Sahurea. Nezvyklé je, že přístavní rampy byly dvě. Ve srovnání s ostatními pyramidovými komplexy, zejména ta jižní přístavní rampa, je velmi neobvyklá. Její smysl většině archeologů zcela uniká. Domnívám se, že tato jižní přístavní rampa měla svou funkci v údolním chrámu a pravděpodobně tento spojovala s významnými objekty, stavbami, které ležely na jih od Sahureova údolního chrámu. Do úvahy přichází zejména královská rezidence či komplex staveb královských rezidencí, které mohly ležet na břehu Abusírského rybníku. Nazývala se Vzhůru k nebiční Sahureova krása. Nebo zde bylo pyramidové město, kde žili úředníci, kněží a řemeslníci, starající se o faraonův zádušní kult. Portrét Sahurea je dnes v Berlínském muzeu. Tato portrétní socha je v Metropolitním muzeu v New Yorku. Když ve 20. letech našeho století celý areál podrobně prozkoumal Ludwig Borchardt, zdálo se, že nebude co dodat. Že práce egyptologa bývá někdy plná překvapení, dokládá i nedávný objev
obrovských, bohatě zdobených bloků poblíž zestupné cesty k pyramidě panovníka Sahurea v Abusíru. Tento pyramidový komplex Sahureův byl prozkoumán již na počátku našeho století německou archeologickou expedicí vedenou Ludwigem Borchardtem a výsledky práce německé expedice byly poměrně rychlé a na tehdejší dobu velmi kvalitně publikovány. Především v publikaci Das Grabdenkmal des Königs Sahure. V souvislosti s otevřením Abusíru přistoupila v nedávné době egyptská památková organizace k nějakým menším stavebním úpravám, také v okolí Sahureovy pyramidy. Při těchto pracích se podařilo narazit na obrovské bloky, přibližně 2x2 metry a více jak 1 metr silné, na kterých jsou ve velice jemném reliéfu celé série nádherných obrazů a také i množství velice zajímavých hieroglyfických nápisů. Tento objev je mimořádně důležitý především proto, že otevřel zcela nové pohledy na takzvaný výzdobný program královských pyramidových komplexů. Zde vyobrazené scény jsou představeny v nových souvislostech, někdy nabízejících i nová vysvětlení. Objev znovu potvrdil, že za Sahureovy vlády dosáhlo reliéfní umění jednoho ze svých vrcholů. I když pyramida dnes připomíná nevzhlednou hromadu zvětralých kamenů a trosky zádušního chrámu ve své členitosti působí na návštěvníka jako bludiště, komplex, staviteli nazývaný v záři, se zjevuje Sahureova duše, představuje mezník ve vývoji staroegyptské královské hrobky. Zádušní chrám měl dvě části, soukromou a takzvanou veřejnou. I když členění to je nepřesné, chrám nikdy nebyl v žádné své části volně přístupný. Při výzkumu zádušního chrámu Borchardt objevil i zbytky reliéfní výzdoby z bočních stěn otevřeného dvora. Stejně byla vyzdobena i chodba, která probíhala kolem tohoto dvora. Panovník na lovu, panovník v čele válečného tažení proti Asiatům a Libýcům, panovník přijímá válečnou kořist, panovník osobně zabíjí zajatého libýského vládce, panovník se členy své královské družiny. Jednom z reliéfů je překvapivě jedna z postav doplněna o odznaky královské moci a krátký nápis Král Horního a Dolního Egypta Neferirkare. A to už je příběh další pyramidy. Je největší a zároveň nejvýše položenou pyramidou v Abusíru. Na tomto záběru stojí vlevo pyramida faraona Neferirkare. I ona dnes připomíná jen hromadu kamenů, ze kterých vystupuje stupňovitá struktura jejího jádra. Pyramidě věnovala pozornost i česká egyptologická expedice, která prokázala, že pyramida byla stavěna v několika etapách a nikdy nebyla dokončena. Zbytky této překrásné kultovní nádoby objevil při svých výzkumech již Ludwig Borchardt. Nejvýznamnější objev zde však neučinili archeologové, ale vykradači hrobů, kteří v troskách Neferirkareova zádušního chrámu objevili v 90. letech minulého století papírový archiv. Do rukou egyptologů se dostal až později prostřednictvím překupníků.
Rozvaliny této stavby při jižní straně Neferirkareovy pyramidy kdysi byly pyramidou a zádušním chrámem faraonovy manželky, která se jmenovala stejně jako známá královna pohřbená v Gíze, Chentkaus. Především se analýzou všech dostupných historických pramenů podařilo, myslím, bezpečně prokázat, že jde o dvě různé osobnosti, které žily sice nepříliš ve vzdálené době navzájem, ale prostě v odlišných dobách. Ta první z nich, nazývejme ji Chentkaus I. z Gízy, žila pravděpodobně na sklonku vlády Menkaureovi a potom na samém konci čtvrté dynastie. Ta druhá, Chentkaus II. Z Abusíru, žila pravděpodobně o jednu, respektive možná až dvě generace později, v době vlády panovníka Neferirkarea, a byla také manželkou panovníka Neferirkarea. Mohlo jít o vztah matka-dcera, či spíše babička-vnučka. Například není vyloučeno, že skutečně se mohlo stát, že dvě ženy téhož jména na konci čtvrté a na počátku páté dynastie porodily dvojčata, královská dvojčata, v situaci, kdy panovník předčasně zemřel, a byly to právě tyto ženy, které garantovaly svou autoritou takovou tu přechodnou, poněkud nestabilní dobu, do té doby tedy, než královská dvojčata dospěla a jedno po druhém postupně dosedlo na trůn. Ale prosím, to je spekulace, která není historicky podložena. Pouze je takovou, řekněme, určitou ozvěnou již zmíněné literární památky papíru Westcarova. V něm totiž ta žena kněze slunečního kultu, která se jmenovala Rudžedet, po splynutí se slunečním bohem porodila trojčata. První tři panovníky páté dynastie. Objevy české archeologické expedice v polovině 70. let vyvolaly doslova odbornou senzaci. Vždyť se podařilo objevit nápisy dokládající, že obě ženy byly nositelkami stejného titulu, který lze interpretovat buď jako matka dvou králů Horního a Dolního Egypta, nebo matka krále Horního a Dolního Egypta a král Horního a Dolního Egypta. Snad to svědčí o tom, že obě ženy se shodou okolností dostaly do velmi podobné životní situace a musely po smrti svého manžela zajistit svou autoritou právo na trůn pro svého nedospělého syna. Po Neferirkareově smrti nastoupil na královský trůn jeho syn Raneferev. Jemu patří tato nedokončená, dokonce zapomenutá a dosud neotevřená pyramida. Nedokončená stavba pyramidy přinesla jedinečné svědectví. Zcela změnila uznávanou představu, že abusírské pyramidy byly stavěny v šikmých vrstvách pod úhlem 75 stupňů. Archeologický výzkum Raneferefovy pyramidy ukázal, že její první stupeň tvoří jen rám z vodorovně položených obrovských bloků vápence, vyplněný hlínou, menšími kameny a sutí. Největším překvapením však byl objev zádušního chrámu. Cenější o to, že nikdy nebyl cílem zlodějů kamene. K nálezům z nejvýznamnějších patří na 2000 zlomků i celých částí svitků papírového archivu, který byl kdysi, před více než 4000 lety, vysypán na podlahu těchto skladů a jen shodou příznivých okolností uchován pod vrstvou písku a hlíny do našich časů. Archiv obsahuje nejenom provozní záznamy chrámu, ale i řadu důležitých královských dekretů. V archivních záznamech byla nalezena i zmínka o svatyni nože, rituálních jatkách přilehajících k chrámu. Podařilo se je objevit, včetně kamenů, ke kterým byl obětovaný skot vázán. Podle svědectví papírového archivu zde bylo během svátků poraženo až 130 kusů býků během 10 dnů.
Unikátní je rozlehlá síň s 20 dřevěnými šestistvolovými lotosovými sloupy. Právě poblíž této síně bylo nalezeno 6 portrétů panovníka. Dnes jsou vystaveny na významném místě Egyptského muzea v Káhiře. Sochy, zvlášť ta z růžového vápence, jsou považovány za jeden z nejvýznamnějších nálezů královských skulptur z doby Staré říše. Mladý faraon sedí na trůnu, na prsou drží odznak vladařské moci, čelo zdobila původně zlatá útočící kobra, Ureus, hlavu zezadu chrání sokolí bůh hor. Další nalezené sošky jsou z bazaltu, kvarcitu, dioritu a dřeva. Čeští egyptologové pracují v pyramidovém komplexu faraona Raneferefa již téměř 20 let. Sestoupili jsme při odkryvu v podstatě na úroveň stropu, substruktury. Podařilo se nám nalézt in situ obrovský stropní blok ze závěrečné části vstupní chodby, která od severu umožňovala přístup do nitra pyramidy. Samozřejmě nelze si dělat nejmenší iluze o tom, že by se podařilo najít nepoškozenou substrukturu a intaktní královský pohřeb. Vše nasvědčuje tomu, že pyramida byla rozsáhle poškozena, dokonce opakovaně v několika vlnách za celá ta tisíciletí, a že i substruktura bude nejen vyloupena, ale také zdevastována. Po Raneferefově smrti krátce vládl snad Šepseskare a po něm Niusere, který podobně jako další králové páté dynastie postavil kromě pyramidy i sluneční chrám. Jeden ze dvou, který se zatím podařilo objevit. Niusereův sluneční chrám v Abu Ghurabu se jmenoval Potěšení Reovo. Skládal se ze tří částí. Údolního chrámu, vzestupné cesty a chrámu s obeliskem vysokým 36 metrů. Soustavné vykopávky zde prováděla již na konci minulého století německá archeologická expedice. Vše zajímavé, především reliéfy, znázorňující proměny života v přírodě během staroegyptských částí roku, nalezené ve zbytcích přístupové chodby k obelisku, odvezla právě tato expedice, vedená von Bissingem, do Berlína. Tento alabastrový obětní stůl, který tvoří 4 hieroglyfické znaky pro oběť, stál přibližně uprostřed chrámu. Dnes je považován za nejkrásnější doklad svého druhu nejen Staré říše, ale Starého Egypta vůbec. Proč se nákladné sluneční chrámy v době páté dynastie stavěly, není dosud plně objasněno. Jisté je, že úzce souvisely se slunečním kultem, byly zádušním chrámem zapadajícího slunce. A závěrem, přestože i tyto chrámy se staly v minulosti snadno přístupným kamenolomem, dodnes tato místa patří k těm nejpoetičtějším ve starém Egyptě.